Takže čaute lidi, moje jméno je Marvy a vy sledujete top 5 nejzajímavějších stvoření. Roku 1979 se narodil Daniel Tammet. Vyrůstal v dělnické rodině a v jeho dětství se začaly projevovat různé psychické nemoci, jako například synestezie a Aspergerův syndrom. Drží evropský rekord v recitování čísla pi, kdy v roce 2004 odříkal z paměti jeho 22 514 desetinných míst za 5 hodin. Ovládá nejméně 11 jazyků a islandštinu se naučil za týden. Založil si také svůj vlastní jazyk. Nákladní auto Belaz 75 710 je největší nákladní auto v historii. Je vysoké 8 metrů, široké 10, na délku má 20 metrů a váží 450 tun. Toto monstrum pohání 2 16válcové dieselové motory a 4 elektrické. Jeho maximální rychlost činí 64 km za hodinu. Má 2 nádrže o velikosti 5600 litrů. Jako další jsem si vybral největší přehradu a zároveň elektrárnu na světě, která nese jméno 3 soutězky. Leží na řece Jangtsekiang, vlastní 38 turbín, jejichž výkon činí 22 500 MW. Jen tak pro představu, na výkon téhle elektrárny by bylo zapotřebí 13 Dukovan. Její nádrž je dlouhá 625 km, takže zhruba 3 cesty z Brna do Prahy. Na vybudování této obrně bylo zapotřebí 625 miliard korun. A to je něco z oblasti Paryb. Hovoříme o gigantickém žralokovi Megalodonovi. Jeho délka se pohybovala kolem 30 až 45 metrech a hmotnosti až 80 tun. Zuby mohly dosahovat délky až 21 cm a chrup měl schopnost se obnovovat. Vymřel zhruba před 1,5 milionem let. Největší výletní loď nese název Harmony of the Seas. Najdete tam 18 palub s akvaparkem, 2 divadla, ledovou plochu, 4 bazény, 20 restaurací, kasino, fitness bar a 2747 kajut. Pojme až 6410 cestujících a loď bude mít až 2500 členů posádky. Měří 361 metrů, na šířku 66 metrů a výtlak lodi činí až 227 000 tun. Takže tohle je ode mě vše. Pokud se ti video líbilo, dej palec nahoru a odebírej.